Já to počkej, já se budu vypíjat mikrofon. Pojď, to nám tady klidně mlasky. Já myslím, že diváci už jsou zvyklí. Ale já dneska fakt jako nestíhám, takže já jsem tady musel si uvařit a... Ale už jsme dostávali za pizzu takový hejty, že... Hejtři. Tak čau. Čau běžci. Teda ahoj. Čau Jardo, čau. Čau Vojtu Nováka, jak se máte? No, paráda. Vojta papá po tréninku, jo. Já jsem byl teď na takovém seberozvojovém pobytu čtvrtek až neděle u Pavla Morice. Nevím, jestli ho znáte, kluci. Jo, to je to je, Helča tam byla už, ne? Ty jsi o tom mluvil. Helča tam byla třikrát, no já jsem byl teď po druhý. A je to fakt hodně, hodně dobrý, člověka to zase posune dál. Čtvrtek až neděle, no, velmi intenzivní. Já bych to přirovnal tomu, jako kdyby si si představil, že máš svůj baráček a ten baráček má sklepení, jo, hodně hluboký sklepení, jo, kam moc nechodíš. No a tady vlastně na tom pobytu se to trošku jako pročistí, to sklepení. A co tam jako děláš ty 4 dny? No, ale je to nabitý, jako ona se to, my jsme se shodli, že to je vlastně jako nepřenositelný, že se to vlastně jako nedá jako popsat, protože na tohle se ptá každý, jako co tam děláš, ale tak kdo zná Pavla, tak prostě ví, že to je nějaký motivační kauč, je to člověk, který dělá nějaký víc jako, aby si uvědomil sám sebe, aby si dobře hospodařil se svým časem. A aby si se naučil vlastně žít vlastně spokojený život. Protože ten workshop se jmenuje Umění žít, vlastně, nebo ten pobyt, kde jsme byli, byl Umění žít. No a dělali jsme tam různé věci, no prostě ráno byly vždycky meditace na 20 minut, pak bylo nějaké cvičení, to jsem přímo chodil s Pavlem, takže to byly prostě, on dělá karate, že jo, takže to byly nějaký jako cviky z toho karate, nebo ne jako cviky, ale prostě takový to klasický rozběhání, pak nějaký posilování a takhle. No a pak byl vždycky dopolední program, tak tam jsme prostě měli takový kruh, bylo nás tam asi 20 a vlastně povídali jsme, řešili jsme něco a byly různý cvičení, hry taky, jo, hodně si byl přítomnosti, no a říkám, no, pak tam prostě byly určitý, ještě když se jako do toho pustila nějaká hudba, tak si člověk byl dost v emocích, jako no, někdy. Někdy to bylo jako hodně silný. Doporučil bych to každému, ale, nebo každému bych to přál, abys to jako zažil, zejména třeba tu jedničku, na tý jsem byl loni, tak ta byla jako hodně, hodně jako o kamarádech, o přítelkyni nebo o manželce, prostě, aby si jako víc uvědomil, s kým vlastně žiješ. A teď to bylo hodně založené na rodině, jo? Na takovýchto věcech. Takže jako hodně zajímavý. Hmm. Jak říkám, já to asi jako nedokážu úplně jako popsat přesně, co tam dělá, ale jako doporučuji si třeba Pavla pustit, teď třeba zrovna měl na broadcastu, má čerstvý rozhovor, to je vlastně jeden z nejlepších podcastů, že jo, tady u nás, tak tam s klukama povídal asi 2,5 hodiny a má vlastně i tu jedničku a to je jeden z nejsledovanějších videí tam u nich na tom podcastu a tam byl taky hodně dobrý, no. Prostě on o tom mluví tak, jak to je, nechodí kolem horké kaše a řekne prostě na rovinu, jak to jako je, no. A to se mi vypadá, že mu děláš obchoďáka. Ale tak upřímně, on to nepotřebuje, on jako sám říká, že má diář na půl roku dopředu, jako jo, sezení. Jako ty, víš, ty individuály má prostě na půl roku dopředu zabukovaný, takže já myslím, že on žádnou reklamu nepotřebuje, ale když už ti dá ten čas, že on má rád běhání, mimochodem, má rád moc běhání a já jsem mu trošku otevřel oči nějakým způsobem, takže to bylo taky fajn, jako z tohohle pohledu, že takovýhle člověk mě pouznal, to mě hodně potěšilo. Ne, tak ono v dnešní době je to určitě aktuální téma, že tohle, protože přijdeš spoustu lidí, je třeba fakt nějaký depresi, že prostě ty sociální sítě a celkově ten svět tak je rychlej, tak k tomu jako schyluje, že ty lidi prostě neumějí se radovat z maličkostí a řešit, co mají a co by jako mohli mít, místo aby si vážili toho, co mají, fakt jako žili naplno a užívali ten okamžik, no.
No, přesně. A taky nebo... prostě spousta lidí taky neumí prostě vyžít sám ze sebou, že furt kolem se musí mít lidi a ono je to důležitý, ale musíš kolem se mít správný lidi, že jo, nemůžeš jako natlačit v tomhle na pilu, jo. Když musíš, první musíš být šťastný sám se sebou a pak můžeš prostě být šťastný ve vztahu nebo v čemkoliv jiném, no. Přesně tak. Přesně tak to je a takhle jsme se tam o tom bavili. Ta největší komodita, vlastně, co každý máme, je náš čas. A ten my vlastně jako prodáváme, že jo, nebo nějakým způsobem ho dáváme. A jakoby hodně si tam jako uvědomíš, že vlastně život není jenom o té práci. A že vlastně jako by si měl trošku umět i žít prostě jinak, no, než jenom prostě furt neustále pracovat a tak. Protože tě to taky může jednoho krásného dne sejmout. Jo. Tak Jarda asi zná, Jarda pracuje až do noci. No a zase vstávám v 10, že jo, takže jako... Jo, no stává 10, ale tak taky, jako, že jo, vlastně... Ale já jsem moc těch debat jako nepouštím, protože já jsem trošku jako... Nechci říct, že jsem jako proti tomu, to určitě ne, to jako ať samozřejmě, pokud to někomu jako pomůže, tak jako jasně, ale... Já jsem prostě zatím jako neměl nikdy potřebu, nikdy jsem jako nepocítil nějakou potřebu, ať už jako chodit nebo jít na nějakou terapii, někde se jakoby svěřovat s něčím, nebo využít nějakého jako motivačního kouče nebo něco takového, že jako mám prostě pocit, že když se mi něco děje, tak že se s tím radši jako nějak peru sám a když se mi nic neděje, tak se cítím jako spokojený, cítím se šťastný, mám pocit, že si ten život jako umím docela užít. A takže jsem nikdy jsem jako nepocítil potřebu jako jít k motivačnímu kouči, natož na nějaký jakoby takovýhle víkend. Ale ona jako upřímně, já taky ne, že jo, já jako taky jsem vnitřně jako nesmírně spokojený. Taky jako prostě tam... prostě si říkáš vlastně jako proč bych tam měl jako chodit, viď, ale ona když to jako zkusíš, tak najednou objevíš úplně nový obzory vlastně a to je na tom to hrozně hezký, že vlastně jako můžeš to vidět trošku z jináčí perspektivy a dá se to dělat i jinak, jako jo. A tohle mě prostě jako hrozně na tom sezení u něj nebo vlastně celkově na tom pobytu, co jsme byli, se hrozně líbilo, že vlastně jsi tam potkal 20 pozitivně nalezených lidí nebo jako stejně nalezených lidí. A vlastně z různých sfér, jako, to bylo fakt jako hustý sledovat, že každý byl z jiného odvětví a hlavně byli vděční za to, že tam jsou a prostě vážili si toho a užívali jsme si to tam, jako, že to fakt jako byl dobrý víkend a vůbec bych to jako neřekl, že to byl nějaký jako psychologický nebo jako, že by člověk musel jít na nějaký jako terapie kvůli tomuhle, tomu ne, vůbec ne, to je jenom prostě takový nové nalezení obzoru, když bych tak řekl. Já jsem to právě chtěl říct úplně stejně jako Dave, že si nemyslím, že tohle to prostě, nebo že ty bys zrovna potřeboval nějakého psychokouče, jo. Mm-hmm. Že to spíš tohle to je spíš takový jako poznávací kurz, jako že třeba ještě víc poznáš sebe sama, nebo na to máš jako takový ten jiný nadhled, jako na ten život, no. Protože když to vezmeme, tak i ten koníček, i to běhání, prostě běhání je skvělý, je to úžasný, miluju to, chci tomu dát všechno, je to pro mě nejvíc na světě. Ale nemůžeš být zase jenom v tom, protože to prostě by se z toho zbláznil, musíš tam nějaký ten element, který tě úplně dostane na jinou vlnu třeba. A ona cokoliv. Taky ještě každý jste v jiný etapě, jo. Pavel taky byl sedminásobný mistr karate prostě a on moc dobře ví, jaký ten vrcholový sport je, jako jo. Takže v jistý fázi si pak uvědomíš vlastně, že přesně, že ten sport není všechno a každý vždycky ten aspekt nějaký prostě bude pokulhávat. Někdo to má prostě v rámci rodiny, někdo to má v rámci vztahu, někdo to má ve sportu, někdo to má ve výživě. Vlastně všude možný. A myslím si, že se jako je dobrý jako furt v tomhle jako posouvat, jako vzdělávat se v tom jako v této oblasti. Takže ten seberozvoj je za mě nesmírně jako důležitý a vůbec na to nepotřebuješ jako terapeuta, ale prostě... Jo, ale zase každý se jakoby posouvá třeba jinak, že jo, někomu vyhovuje něco a jakoby někomu vyhovuje mít třeba motivačního kouče, jako znám lidi, kteří mají kouče, nebo takovýho toho jakoby life kouče a mají ho jako na fakt jako téměř na denní bázi s ním jako komunikujou, radí jim, pomáhá jim a tak. A pak jsou lidi, kteří jsou daleko víc jako solitéři, jako individualisti a prostě já jako třeba do toho jednou dospěju, ale zatím jako jsem dost jako solitér a dost si chci jako řešit
věci po svým a zatím jsem jako k tomu nedospěl. Ale musím říct, že jako dřív, musím se jako přiznat, i když mě možná lidi, kteří to jako mají kouče nebo to řeší nějakým způsobem, tak se jim to možná nebude líbit, ale prásknu to na sebe, že jsem docela dlouho tím jako skoro až jako pohrdal. Ale ne, jako ne psychologem, který má nějaký terapeutický výcvik, to vůbec ne, ale jako takovýma těma samozvanýma life coachema, že prostě dneska fakt jako téměř jako 20-letý kluci se stávají life coachema a mně vždycky přišlo hrozně absurdní, že jako prostě ve 20, 25 někdo chce někomu jako radit, jak má žít. Prostě, když chci od někoho poradit, tak si nechám poradit jako od někoho, komu je, já nevím, 50 a víc a má nějakou životní zkušenost. A prostě myslím, že se s tím dost trochu pytel a že, jako, že tyhle ty kluci neskušený, který se stylizují do role nějakých life coachů, tak to dost jako ten obrázek o tom coachingu kazej těm jako skutečným life coachům. A já už jsem jednoho potkal z toho skutečného a je to taky docela mladý kluk, ale je skvělej a zjistil jsem, že ten coach slouží k tomu, aby pokládal správné otázky. Že to není člověk, který by měl radit tí v životě, ale jenom umí tě nasměrovat a pokládat ty správné otázky, ale ve finále se stejně rozhoduješ sám za sebe. No, to souhlasím naprosto a teď vem si třeba, jakoby ty jsi říkal, jako, že nějakou starší autoritu, jo? Ale vem si, že třeba já prostě mě 33 a prostě v té oblasti běhu prostě lidi pode mnou chtějí trénovat, chtějí ode mě rady, cítí ze mě nějakou energii, chodí na ty moje tréninky, tak tohle je vlastně jakoby svým způsobem to samý, akorát v oblasti seberozvoje, jako jo? Takže prostě já jsem si jakoby našel Pavla, protože jako já jsem ho našel přes Helču, Helča ho znala ještě díl než já, a já jsem začal sledovat jeho přednášky na YouTube a prostě líbilo se mi vlastně, jak on to jako o tom jako mluví, jak o tom přednáší a vlastně jak je prostě takový jako i srandovní celkem, jako že to bere trošku humorně a je takový na té hraně toho EZO světa. Já prostě jakoby do toho fakt nespadám plně, jo, do toho EZO světa, ale on je na takový té hraně a to se mi právě líbilo, jo, protože pak jako za mě, všechno, co se nám v životě děje, ať seš to ty Jardo nebo Vojta nebo já prostě, tak všechno se děje jakoby vlastně z nějakého jako nechci říct jako pořadí, ale nějakým způsobem se to prostě jako děje a nejsou to žádný náhody jako nebo něco, jo, to, protože jako mě třeba na té jednice se tam stalo spousta aha momentů, že jsem si říkal, ty krásu, no tak tohle jako bys nenapsal, jako to je jako fakt hustý, víš, jako co se ti vlastně jako za ty náhody tam může vlastně stát, ale oni to nejsou náhody, ona tak prostě je daný, jo. A když se tomu právě odevřeš, tak jako fakt... Tak to už se pouštíme trošku na tenký led, jako. Jo, no. To já vím, že se pouštíme na tenký led. Já myslím, že my dva jsme úplně jako na každý na opačným jako polu té věci. Já jsem totální determinista. Jsem zastánce toho, že prostě jako všechno je nahodilý a všechno je prostě jenom důsledek nějakého. To by si teda koukal, jako. To by si koukal, že jako... Ona to možná nevidíš, protože ty jedeš možná takhle a nekoukáš kolem sebe, ale kdyby si se fakt jako v klidu zastavil a prostřednictvím třeba těch meditací nebo prostě i vlastně v rámci toho běhu a začal by si vnímat to okolí, tak by si koukal, že se vlastně jako, že to není úplně náhoda, jako. Ale já se nepouštím úplně do nějakých extrémních těch, jo, ale nějaký jako jistý věci, to, jak se s kým setkáš, jo, třeba nebo na té naší snídani biznesový, tak prostě já jsem zrovna nikoho hledal a ten člověk tam zrovna tu snídaně přišel, jo, prostě jindy tam nepřišel, ale zrovna, když jsem to hledal, tak tam zrovna přišel. Tak já bych se do toho fakt nepouštěl, protože jednak se to moc nesouvisí s běháním a jednak prostě já jsem... To by jako, si se divil, Jardo, to by si se ne, divil. Jako může, jasně, že to může souviset s běháním, ale jako diváci... Co s tebou, Davide? Ale 90% diváků, kteří nás poslouchají, taky nebude zajímat jako naše hodinová filozofická diskuze o tom, jestli existují náhody nebo ne. No, ale Jardo, teď já to ještě uzavřu teda s tím během, protože v tom běhu je to hrozně propojený. Tyve, jako ty, když vyšleš do vesmíru signál, že chceš zaběhnout nějaký výkon, nebo chceš si prostě něčeho dosáhnout, tak to, že to vysíláš nikam, že o tom mluvíš, že se to nikam píšeš, tak to prostě není náhoda. Jako. Ale to se všechno děje tady. To se děje tady, to je všechno placebo. Musí tomu mít nějaký i podmínky, které tomu ale rozhodně věřím tomu, že si vysíláš nějaký signály do vesmíru. Ale to je jedno, to ať respekt každému, kdo každý má nějaký pohled jako na věc a to
Můžem někdy zajít na jídlo, dát o tom řeč a pobavit se o tom jako na filozofický úrovni, ne se přesvědčovat. Myslím, že není dobrý se v těchto věcech jako přesvědčovat. Spíš ne, jako mluvíme jako jenom každou, tak nějak jako cítíme, no. Ty jsi tady ten útočník, ty nás útočíš, my jsme ezobytosti, moc nás nezlo. Ezoterický. No. Ale ono to tak je, to je zákon přitažlivosti. No. Já přesně, ano. No ne, tak jako, ale Jardo, já jako si, hele, víte, co je zajímavý? Já si už od 14 let asi, tak nějakých 18, 19, možná 20 let už, vysílám do vesmíru signál, ať mi prostě přihraje, vole, ten jackpot v té sportce a furt nic. No, tak to je zrovna ta úplná hovadina, teda. Ty, já by si měl jako prachy, to mi přijde prostě úplně jako... To... Ale mě to přijde, ale to je nemocný na době, všichni chtějí prachy. Myslím, aby chtěli jako, nevím, jiný věci, no. Nevím. Jako samozřejmě prachy jsou strašně důležitý, jo, ale není to všechno. Ona možná nebyl dělá Já samozřejmě srandu. Za druhý, prostě já veškerý EZO svět odmítám, protože na žádný EZO věci neexistují žádný důkazy. Já jsem prostě novinář se člověk, který jde potom, aby všechno bylo prostě ověřený a jako věci, které nejsou ověřený, můžem se domnívat, ale prostě já jim nevěřím, dokud tě neuvidím. Zkus se tomu odevřít jenom a to je celý. A já nemluvím o žádných jako nějakých extrémech, ale prostě nějaký věci jako právě, že spousta lidí a zejména jako v tom biznisu je to jako úplně, prostě ty lidi mají zavřený oči a nekoukají kolem sebe, tak samozřejmě nic nepřijde, to je jasný. Jako to mě taky jako dlouho nic nechodilo, když jsem tomu byl zavřený. Ale v momentě, kdy se tomu trošku otevřeš, tak... Ale já nemám pocit, že nic nepřijde. Jakoby já nejsem otevřený EZO světu a přesto si myslím, že žiju docela jakoby jako dobrý, já jsem spokojený se svým životem. Tak to je já jsem spokojený biznisově, jsem spokojený se vztahama, jako já nemám pocit, že bych měl nějaký jako problém. Mě docela život bych řekl jako vychází a to jsem se ani nemusel otevřít nějakým EZO jako věcem. A já bych tady furt jako nezmiňoval ty EZO věci, o tom to není jako, to ten EZO svět a tam se dá... Nebo kde je ta hrana, protože to je dost důležitý, já se nechci otevírat jakoby věcem, který jsou... To je diskuzi, jste věřila. Ty vole, no. Já se nechci otevírat věcem, který jsou mimo vědu, protože nevěřím věcem, který jsou mimo vědu. Takže jestli se bavíme o tom, že by se měl člověk otevřít jako jiným názorům, že by se měl otevřít nějakému jako vnitřnímu přesvědčení, tak jo, jasně, to určitě, ale jako otevřít se tomu, že si požádám vesmír o laskavost a dostanu ji od vesmíru, tak tam to mi zatím nejde, no. A počkej, a co si teda jako myslíš, co tady jako děláme teda, co my jsme tady vlastně jako? Já si myslím, že jsme trošku náhoda, trošku jako omyl evoluční. Evoluční omyl. Ne, prostě tak jako jsme, myslím si, že lidi, a je to trošku možná depresivní pohled, ale myslím si, že prostě lidi dávají daleko větší váhu svojí existenci, než ve skutečnosti ta existence má. Jakože všichni hledají nějaký smysl života, jakýhle jako ptákoviny, a já prostě nevěřím, že existuje smysl života. Já věřím, že jsme tady vznikli díky nějakým prostě jako procesům, který prostě miliardy let se na té planetě, jako planeta existuje 4,5 miliard let a za tu dobu se tady prostě jako tvořily procesy, které jako vedly k tomu, že jako vzniknul život, lidský život. Mm-hmm. A prostě jsme tady a jako to, co musíme udělat podle mě, je prostě prožít ty momenty, které jako dokážeme žít a cítit, tak je prožít jako co nejlíp, ale hledání nějakých jako nějakého smyslu nebo něčeho takového. No počkej, tak jako... Je to trošku jako ztráta času, prostě já nechci... Jako hlavní naše úloha je tady prostě splodit potomka a předat mu nějaký informace dál a vychovat toho člověka, ano. To je naše jako hlavní úloha, ale tady já chci jako říct jenom to, že jako z každého člověka vyřazuje nějaká energie. Prostě to tak je prostě. Jo? Z Vojty, z tebe, Jardo, z každého člověka vyřazuje nějaká energie. A pokud ji ten člověk v sobě nemá,
to jsou takový ty lidi, co jsou prostě nespokojený věčně, nebo prostě, tak to přece jako poznáš, když vejdeš do místnosti, tak jsou lidi, kteří tě prostě jako zaujmou tím, jak se jako prezentujou, a nebo tě jako nezaujmou, nebo tě jsou jako odporní. A to je to, že vyřazují nějakou energii. Že se cítíš v jejich přítomnosti hrozně jako spokojený. Je to tak? Ale to je ta energie nevychází jako z toho, nebo za mě, já to tak nevnímám, že by vycházela z toho člověka jako nějaká aura. Ta energie vychází z toho, jak se ten člověk chová, jakou má řeč těla. Když přesně, jak říkáš, je to 100% to platí. Jako vejdeš do kavárny, když si objednat kafe a hned poznáš, už jenom podle toho, jak ta baristka třeba chodí, jak se pohybuje, jak se tváří, že jo, jaký má výraz v obličeji, jak tě pozdraví, tak na tebe vyzařuje nějakou energii. Ale ta energie jakoby, je prostě jako to, co dokážeš pozorovat jako smyslama, co vidíš, co slyšíš, ale já to nevnímám jako energii nějakou jako abstraktní, jako nějaký jako, já nevím, jako tyhle ty ezo jako lidi, jako mluví o nějakých jako čakrách, nebo já nevím, nějakým prostě nějaký auře, která jako, víš, takovýhle jako to, a to prostě, já vnímám svět jako prostřednictvím smyslu a vědy, nebo toho, co je prostě potvrzený, co je daný, co vím, že jako existuje. A můžeme se bavit o tom, jestli je posmrtný život. Jako já jsem schopný se o tom bavit klidně hodiny, ale prostě v to nevěřím. Prostě nevěřím v to, že nějaký posmrtný život je, protože nedává smysl. Nikdo to vědecky zatím nedokázal prokázat. No a proto já nevěřím. Ale nepopírám to. Třeba jo, můžeme se o tom bavit, ale já tomu nevěřím, protože jsem to neviděl. Nikdo mi nedal důkaz, ano, existuje posmrtný život, nebo ano, existuje nějaká aura, nebo nějaký čakry, nebo něco takového. Prostě tyhle ty věci jako by neexistují technicky, podle vědy. A já dokud neuvidím důkaz, tak mám prostě problém k tomu věřit. To je jako celý. Vojta se hlásí. Ne, ale tak já jsem třeba myslel, jakože z části, jakože samozřejmě nechci žádný extrém, jo, Jaro, ale prostě myslím si, že fakt něco víc tady prostě je, no, a ty tomu musíš jít trošku naproti, musíš fakt jako myslet na ty dobrý věci, ty si jak se prostě dokážeš přitáhnout, ty jo. Ale co je něco víc? Ne, počkej, a to já nevím, tak třeba nevím, možná, že to jsem blbě, jo, ale hele, měl jsem novou nástrahu, teďka šel jsem státu na ryby a říkám, hele, do 5 náhozů tam je ryba, ale ta tam bude. A do 3 náhozů tam ta ryba byla, protože jsem tomu věřil. Stejně tak v běhu, když prostě věříš něčemu, že je to možný, ty se tomu směješ, jo, hrozně, ale kdybys tomu věřil, ty kdybys... Víš, proč se tomu směju? Protože když takhle půjdeš na ty ryby jednou a jednou se ti povede takováhle náhoda, tak to vypadá, no, jako, že to je velká věc, ale zkus... Ne, ale já to tak neberu jako velkou věc, ale možná, že to byl bych říkat, ale mně přijde, že to chceš jenom prostě schodit hrozně, jo? Ne, jako vůbec, já si myslím, já to nemyslím jako špatně, jo? Jako ani vůči tobě, já respektuji každýho názor, mě když se někdo nemontuje do života, tak ať si dělá, co chce, si klidně tamhle, já nevím, nebudu říkat, co dělá, ale jako, nevím, no, jako... Máš těch náhod víc, samozřejmě. Je to z velká části náhoda, nebo jako prostě víš, že tam... Ale když něčemu věříš, jako, a věříš tomu dlouho, tak to určitě tomu neuškodí, jako, tohle. Zase se nesmíš zbláznit. To 100%. Protože když já věřím, že vlastně, že ty z toho začne jebat. Tak, já věřím tomu, že si to dokážeš, že dokážeš ovlivnit sebe a svoje chování a svůj přístup k té věci tím, že tomu věříš, a potom se to může klidně stát, ale nevěřím tomu, že si přivoláš jako do 5 náhozů rybu, protože když na ty ryby poješ 100krát, tak se ti to povede prostě jako možná 5krát, 10krát, ale to je furt jako 5-10% a nepovede se ti to po každý. Takže to je furt náhoda, která se jako může stát, a jako mně se staly náhody. Já jsem potkal, tady bydlí můj spolužák z základky, bydlí o jeden barák vedle, a já jsem ho 10 let nepotkal a potkal jsem ho v New Yorku. To je úplně jako věc, úplně si říkáš WTF, jako on bydlí na stejném sídlišti a já ho fakt 10 let neviděl. A pak ho potkám prostě v New Yorku někde v nějaký jako zapadlý uličce. A říkáš si úplně WTF, to je prostě jak nějaký jako osud. Ale racionálně si furt říkáš,
to je prostě náhoda. A takových náhod se děje jako mraky, ale já nevím, jak bych měl, jako z toho, že jsem potkal tohohle týpka v New Yorku, jak bych z toho měl vycházet, jako že to je něco významného. Já to nepovedu. Ale tak tak to je náhoda, protože ty jsi ho vůbec potkat nechtěl, že? Nebo jsi chtěl potkat, chtěl jsi vidět? Ne, nevím. Tady je právě o tom potřeba říct, že tohle je přesně, to jsou ty věci, já dřív, ale jako pár let zpátky jsem taky byl asi v pozici jako ty Jardo, jo? Ale když se to trošku do toho jako zadíváš a uvědomíš si to, tak něco se nějakým způsobem se to děje prostě z nějakého důvodu. To, že jsi se s ním setkal, tak ti mělo něco trošku ukázat, ale třeba ne, je to prostě různý. Ale já chci říct to, co říká Vojta, já s tím naprosto souhlasím, protože já, když jsem byl v tom období, kde jsem fakt běhal, jezdil jsem do té Keni, do té Etiopie, tak já jsem to jako fakt hodně vysílal jako do toho světa, že chci prostě dosáhnout nějakého výkonu. A prostě i když tu hlavu jsem měl nastavenou, tak musím od někaď tu energii přijímat prostě. A prostě z toho života, co tady jsem, tak jsem se podřídil něm podmínkám v té Keni a tohle to. Ale prostě byl to fokus, který jsem tomu dával na 100% a ty výsledky přišly, protože jsem si to prostě opravdu vizualizoval. A za mě jediná věc teda, která OK, když se teda tak tady budeme o to nebavit, tak je prostě meditace. Ať si každý říká, co chce, tak meditace prostě vědecky dokázaná, že prostě má pozitivní vliv na to, aby si ty vůbec v tom životě vlastně fungoval, aby si nebyl ve stresu a to, aby si se dokázal sklidnit, aby si se dokázal připravit na nějakou schůzku, přednášku, závod, na všechno. Prostě ty meditace, to, že si sám sebou zavřeš se trošku do nějaký bubliny, děláš nějaký dechový cvičení, tak to ti hrozně pomáhá. A i tohle z toho může být braný jako nějaká ezo systém, ale meditace prostě je úspěšná jako a funkční prostě pro toho člověka. Akorát si na to musíš najít ten čas a to je právě ono. My jsme v té době, kdy se tady prostě za vším honíme a nedáme si ty schůzky se sebou. Nedáme si ty schůzky sám se sebou a neumíme vlastně žít sami se sebou. A to je ten problém, proto pak jsou ty deprese a tohle, nebo ty vyhoření, protože se zapomíná na to bejt taky sám se sebou. Já si právě myslím, že i spousta že nemusíš meditovat jenom jakoby tím, že se zastavíš a dejcháš. To samozřejmě je taková ta klasická meditace, ale myslím si, že pro spoustu posluchačů může být, nebo i lidí může být meditace, jakákoliv činnost, co dělají a mají rádi. I ten běh může být jo, to je, meditace. Je to tak. Je to jako, tak? Jde si zabíjat a prostě tam přijde na jiný myšlenky, ten běh mu dá tu radost, dá mu to, že prostě se zamyslí, neposlouchá třeba písničky a přemýšlí, poslouchá přírodu, poslouchá svůj dech a pak prostě je čistý a může jako být produktivní v tom, co dělá jako mimo jako ty koníčky, že jo. Takže právě meditace a meditace, že jo, jakoby meditace ve smyslu jako sklidnění těla a hlavy jako je OK, to dělá jako kde kdo, že jo, to svým způsobem dělám, jako se snažím dělat i já, ale pak je meditace, může mít dost jako takovou právě tu ezo konotaci, že to je jako, že někdo to nazývá jako spojení s vesmírem, nebo já nevím, průnik do nějakého jako nějaký čtvrtý dimenze a takovýhle věci, že jo, a to už je jako pro mě třeba, už je to jako za hranou, takže já jsem s meditací úplně OK a myslím si, že meditace je naopak důležitá, to máte pravdu, že člověk musí jako být schopný být sám se sebou a na chvíli se jako zastavit, to určitě, ale já zatím nevidím jakoby ty jako ten vyšší smysl, ale vidím to jenom prostě jako práci, nějakou práci jakoby s mozkem a hele Davide, a ty jakoby si myslíš, že třeba když si vzhledem k tomu, že jsi měl nějaký cíle letos na maraton, který se ti jako nepovedly, tak myslíš, že si dával jako málo signály vesmíru? Nebo jako... Nevím, jestli vesmíru, ale prostě ten fokus nebyl prostě 110% jako byl. Prostě to vím, jakože jako na to, abych zaběhl ten výkon, já jsem jako takhle, já na to, co jsem jako běžel, jak jsem se jako i cítil v tom běhu, kdyby nebyl ten puchejš a tohle, tak myslím, že bych zaběhl fakt hezký výkon, protože u mě už to je a u Vojty to bude taky a u každého běžce je to o tom, že jako kumuluje, jako nabaluje tu sněhovou kouli a vlastně se bude jako neustále jako zlepšovat v tom běhu, jo, takže že třeba například, jo, to, co jsem musel trénovat v roce 2016, kde jsem měl třeba 110% fokus, tak teď už můžu třeba trošku jako i ubrat v tom slova smyslu, že dřív jsem prostě běhal půlmaraton za hodinu 30 a dneska to dám v tréninku, jo. Takže vlastně jako se to tělo jako furt posouvá a tím, jak nabírá ty zkušenosti a když se to nějakým způsobem udržuje,
tak vlastně se dokážeš připravit na kvalitní výkon. Ale když jsi potom připravit ještě na jako top výkon, aby si získal tu medaili z mistrovství republiky, tak samozřejmě se to musí něco přidat ještě navíc. A já jako vím, že tam byly nějaký, jakože jsem to rozložil, tu energii, že jsem ji vlastně rozložil do maratonu, do svojí práce, do vztahu, do přátelství, do týmu. Jo, všude jsem to jako rozložil. Ale než to, když jsem se připravoval v tom roce 2019, tak to bylo všechno, 90% jenom běh, jakože jsem fakt tomu podřídil úplně všechno, jo. Ale tam je zase otázka, jestli to už zase jako, to je právě ono, jo, tam potom můžeš zažít to, že se z toho vyhoříš. To je jako kdyby si dal 100% do podnikání, ale nebudeš mít už čas na sebe, nebo na rodinu, nebo na přátele, jo. Že prostě tam je potřeba si to nějak vybalancovat. A to mi právě v tomhle, mi právě otevřel oči ten Pavel, že vlastně jako, já jako říkám, já tam fakt jsem na té hraně toho, já jsem spíš taky samozřejmě do toho realistického světa. Ale mě to hrozně otevřelo oči, že vlastně jako nemusím se honit za tím výkonem. A i kdybych teď v Praze v květnu nezaběhl nějaký výkon, tak mě to vlastně jako, já se z toho nezhroutím. Já jako budu naopak rád, protože to, co je nejvíc, když to takhle teď uzavřu, to nejvíc je prostě vždycky ta cesta, kterou směřuješ tomu výkonu. To je za mě to nejlepší. Není to ten cíl, ale je to ta cesta. Víš, jako já, když jsem jako byl v té Keni, tak mě bavila ta cesta, mě bavil ten proces toho, jak se já připravuju na ten závod, to mě bavilo nejvíc. A ten výkon už byla ta třešnička na dortu, ale za mě jako to, že prostě jsi schopný ráno vstát a jít meditovat prostě, nebo jsi schopen jít si zaběhat, tak to je ta cesta, která tam by ses měl jako dávat. A ty cíle jsou samozřejmě fakt už jenom jako, jo, ale asi tak. Jo, hele, já myslím, že fakt, jako zmínil to Vojta už, i podle mě je strašně důležitý, aby každý si jako našel tu svoji cestu a každý mu vyhovuje třeba trošku jiná cesta, je to OK. A když někdo, jako a to teď to záměrně jako vyžím do extrému, vůbec s tím jako nepohrdám, jo, a když někdo věří prostě v nějaký víly a já nevím cokoliv, tak ať věří, protože jestli mu to pomáhá, tak je to pro ně jako důležitý. No jasně. Já jako nějak zásadně jakoby ne, jako neomezuje, neotravuje někoho jiného, jako, nebo to někomu nevnucuje, tak ať si každý jakoby jede svoji cestu, která mu vyhovuje, protože pro každého to je prostě jakoby ten jeho směr, v kterým jako se cítí dobře. Já ti řeknu jeden příklad. Jo? Já jsem fakt ještě před pár lety nebyl schopen jako prostě se podstavit třeba před ty lidi a o něčem mluvit. Jako mít nějakou přednášku nebo něco, prostě byl to pro mě ohromný stres, ale když začneš pracovat právě sám se sebou a jakoby i právě tyhle nějaký praktiky, všechno, co jsme tam jako dělali, tak si vlastně najednou uvědomí, že vlastně jako o nic nejde, jo? Že vlastně jako se klidně můžeš postavit před 50 lidí a něco tam jako mluvit. A mě to hrozně jako pomohlo v téhle sféře, jako že jako si jsem sám sebou, to jako tohle mi to jako pomohlo, že vlastně jako nejsem, jako že nejdu s tím davem, jako úplně, že jako všichni, jo, tohle systém a tohle to vůbec. Já jsem jako se, prostě mě to odevřelo oči v tom, že prostě jdu svojí cestou a jsem sám sebou, prostě jako, no. Já s tím jako souhlasím, že spoustu lidí prostě jsou v uvozovkách ovce a prostě musí mít to, co mají ostatní, nebo prostě, a tohle to, když prostě, když dokážeš prostě být sám sebou a nic neřešit a prostě i přesto, že si ti lidi budou smát, říkat, to je blázen, ale ten tady běhá tamhle, tohle to, ten magor, furt kecá, furt mele, ale jako, když prostě se spokojený sám se sebou, tak prostě je to lepší, než nějakou masku nesmyslnou. Ještě k těm věcem, jak David říkal, těch 110% fokusu, tak já si naprosto souhlasím, prostě myslím si, že maximálně dvě věci můžeš dělat fakt na nějaký vyšší úrovni, aby to furt dávalo smysl. Ty jako v životě, aby si jako tomu dal 100%, tak to je fakt maximálně dvě věci, jako no. A vím si to, že David má, chce sám být výborný běžec, že má svůj sen, který jako mu samozřejmě moc přeju. Potom tady má svěřence, Heluš, teďka dítě. No prostě jako není to sranda, no. Ono prostě pak už si taky ty priority změní, no. A musíš to brát, no to, musíš to pak brát trošku jinak, no. Jak říkal David, když se mu nepovede medaile, že třeba tak svět se nezhroutí, ale když bude radost z toho, že na té cestě nechal všechno a prostě užil si tu cestu, protože ten výkon, to už, tam seš sám, tam to je prostě o tobě, jak bojuješ, jo. Ale v té cestě tak stojí různý lidi, kteří ti pomůžou, s kterými si jdeš zaběhat třeba občas nebo zatrénovat. Ty, že jo, nabiju tě třeba energii, ty Davidovo hobíci a prostě
potom ta cesta je, no, že se tomu jako zasměješ a ta cesta není jenom, že jo, trénování, to jsou i ty věci okolo, že jo, třeba budeš nemocnej nebo musíš něco udělat ještě mimo tu školu, je to jako super. A ještě taky třeba, teď jsi to řekl, Vojto, hezky, prostě ty jsi na té cestě, a na té cestě je vždycky s tebou nikdo, je tam s tebou buď to tvoje přítelkyně, manželka, rodina, přátelé. A za mě, jako já, co si pamatuju, když jsem jako jezdil do té Keni, tak jsem fakt jel jako hodně na sebe. Jako, že jsem trošku ty přátelé upozadil jsem trošku rodinu prostě. A, jo, a tady vlastně, když jsi na té cestě a teď bys to teda jako nehrotil, tak by si vlastně byl jako vděčný za to, že ti jako vlastně ta rodina podporuje, ty přátelé jsou s tebou prostě a to dá, ty se máš s kým o to podělit vlastně, to je taky hrozně důležitý, ta socializace, že jo, a říct taky těm lidem, jako že jsi za ně rád třeba, že jsi rád za ty kamarády, co máš, nebo že jsi rád za rodinu, říct jim to prostě, jo, a to si myslím, že my se furt jako o tom jako stydíme o tom mluvit, nebo tohle, ale občas je to fajn, prostě to mi taky třeba ukázal u toho Pavla, prostě jako fakt bej vděčný za to, že tě rodiče vychovali, že jsi takový, jaký jsi, a poděkovat jim za to třeba taky prostě, nebo něco takového prostě, jo, tak tohle mi taky jako v tom hodně otevřelo oči. Dřív jsem to jako, nechci, že jsem tomu byl zavřený, ale jako, nebo stydlivý spíš možná, nebo jako, jo, tak jako třeba i tohle jako mě pomohlo. Ne, no, ale ono o to víc je, třeba, že ty lidi fakt vídáš, tě znají, že spousta lidí třeba fandí, ale osobně třeba s tou nikdy nemluvili, ale ty lidi, co tě jako fakt znají, tak prostě to je úplně skvělý, jako když ti prostě fandí a víš o tom, že tě podporují, jako, protože když jsi v životě na něco sám, tak prostě není to, že by ti třeba, že by za tebe odběhali trénink, ale jenom to, že o to je vědí a že na to třeba jako občas myslí, že řeknou, jo, Vojta nebo ten David, ty umějí běhat, jako ty se fakt snaží, tak je to jako skvělý, jo. Prostě ta podpora jako na té cestě je velmi důležitá, no a samozřejmě nejvíc je rodina, no, rodina to je... Bez rodiny bych vůbec jako asi už neběhal. No, neběhal, přesně tak. A máš tu energii. A tu energii prostě odnikať musíš prostě brát. A v momentě, kdy prostě sám se sebou jako nebudeš jako spokojený nebo pojedeš na toho autopilota, prostě tak ta energie se prostě vyřazovat nebude. Ale může člověk být sám se sebou spokojený, aniž by měl life coache nebo chodil na nějaký jakoby setkání. Jo? Že ale, my tady, ale my nemluvíme o life coachovi. Jo, ne, já vím, jenom, že, jako, že prostě ta cesta je OK, úplně OK za mě, jako když... ta poptávka potom je evidentně, že jo, jako já vím, že on je, jako já ho i znám, že jo, takže on je jako známý, uznávaný a jako je o něj zájem, takže je to samozřejmě OK a ty lidi, kteří jako by ho chtějí využít nebo těch jeho služeb, tak je naprosto OK a já to jako úplně respektuju, ale pak jsou prostě lidi, pro který to není, jako určitě to není pro každýho, že jo, a já třeba se zatím jako teď se vnímám jako někdo, pro koho to jako není. Já bych to, já když, jestli mám na 4 dny někam jet, tak si vždycky vyberu jako to, že pojedu někam do zahraničí, poznat nějaký nový místo třeba a mě to dá do života strašně moc a jako mě to třeba i taky nabije jako energii a je to zase pro mě nějaký jako něco, z čeho jako žiju, nějaký trochu jako můj takový benzín a je to OK a prostě každý má jakoby tu svoji cestu a třeba jednou taky jakoby tomu přijdu na chuť, ale zatím se to moc jako nestalo, no, zatím jsem... Ale furt je to o tom, že vlastně já třeba jakoby, když jsme seděli v tom kruhu těch lidí, tak ty vlastně jako vstupuješ na chviličku do toho života těch ostatních lidí a ty vlastně jakoby si furt říkáš, ty vole, jako mám se dobře, mám se špatně, tohle samozřejmě, ale ty se fakt můžeš mít stále líp, jako, jo, to se furt může jako posouvat, to ještě i to, co máme my, může být furt ještě lepší, jako, a tímhle s tím, ty se v tom jako vzděláváš, jako ten seberozvoj si posouváš, tak se vlastně jako posouváš dál i jako člověk. Makáš na sobě vlastně prostě tímhle s tím. Já neříkám jako navštěvovat každý týden toho terapeuta, to o tomhle to nemluvím. Já se mluvím prostě o tom, že je tady nějaký prostě takovýhle seberozvojový byt, tak ti to prostě jako zase odevře nový obzory a je to takový švédský stůl. Co si z toho vezmeš, je na tobě. Stejně jako já to dávám lidem na tom kurzu prostě taky. Něco si z toho vezme, nějaký jako něco a zase se jede dál, je na té své cestě a to si myslím, že jako je jako fajn. Já si přesně myslím, že je to o tom, co teďka řekl David, je to o tom, že máš nějaký návod a prostě to není jako, že by to každý musel stejně, ale ty ten návod prostě
prostě každý ten návod udělá jinak a podle něho ten život pak žije, no. Jako, není to zase úplně, že jenom o tom koučovi, podle mě, no. Nevím, jak David, ale prostě spíš jako se nad tím zamyslet a pak to buduješ sám ten život, že je to tvůj no, život. Ten prostě. Ten, ten kouč je prostě jenom nějaký návod, jako. No, ten ti ukáže tu cestu, jak by to jako mohlo vypadat, ale samozřejmě ta realizace je na tobě. Všechno, jako ve finále, hele, pojďme si říct to, co bylo na tom prvním, když jsem byl loni v listopadu, tak jsme se shodli, že to bylo takhle, ty jsi to jako praktikoval a také ti to jako upadalo, jo, a vrátilo se to do starých kolejí. A Pavla vždycky jako hrozně zajímalo, co má udělat pro to, aby ty lidi opravdu z toho, když se vrátí z nějakých těch seminářů nebo z čehokoliv, tak aby to opravdu začali dělat, jako jo. A to je právě to, co jsme tam třeba teď jako i objevili, že fakt jako to prostě bude dělat. Protože jak to třeba Jardo, fakt zamyslet se třeba i nad sebou klidně, jo, nebo i Vojta, já taky se můžu zamyslet. Prostě začneš něco dělat, máš pro to nadšení a najednou to vyprchá. Proč? Jo, že si třeba budeš říkat, tak nebudu prostě, já nevím, budu chodit spát prostě pravidelně v nějakou hodinu, nebo prostě nebudu jíst mekáč, nebudu prostě, protože vím, že to není dobrý pro moje tělo, nebo budu meditovat, budu chodit každý den běhat. A vždycky tam prostě nějaký nadšení a pak to uvadá. Proč? Já si myslím, že to je proto, že to dostatečně nechci. No, nebo minimálně třeba, když jsi zmínil ten mekáč. Tak prostě, hele, pro mě jako třeba to je ideální ukázka s kouřením, jo. Já jsem byl silný kuřák a docela vášnivý, jo. A do dneška, jako když vidím někoho kouřit, tak si vždycky říkám, ty vole, já bych si tak dal cigáro, jako. Ale už si nedám, jo. Už nekouřím 3 roky a nekouřím proto, že jsem začal běhat a že když jsem začal běhat a začal mě to bavit, tak jsem věděl, že to je prostě neslučitelný. A předtím jsem kouřil 10 let a snažil jsem se už roky přestat a vždycky jsem přestal na den, dva, ale prostě mi to nešlo, neuměl jsem to. Protože jsem to dost nechtěl. Neměl jako ani to zdraví, ani peníze, nic prostě pro mě nebyla dost velká motivace, je to smutný, ale prostě bylo to tak, abych přestal kouřit. A ta motivace, ta fakt silná motivace se objevila až s tím běháním. A tohle je vlastně podobný. Já jako nechci žrát ten mekáč, protože vím, že to je nezdravý a vím, že to je na hovno. Ale asi jako mám ten mekáč radši, než tu představu, že by mi to mohlo způsobit nějaký jako problémy. V momentě, kdy prostě budu mít, já nevím, žaludeční vřet a málem vykrvácím jako do žaludku, tak pak asi ten mekáč jíst přestanu, protože už budu jako vědět, že už to je jako vážný, ale prostě i jako ještě jsem nepřekročil tu hranici toho, kdy pro mě je silnější všechno to, co mě... Když čekáš, až přijde ta zeď. Vlastně jako jo, no. Je to jako smutné, ale vlastně jako nečekám, až přijde zeď, ale jakoby prostě já se cítím v pohodě, jo. A to je ten problém, že já se cítím v pohodě a jakoby ještě jsem nepřekročil tu hranici toho, kdy je pro mě důležitější to, co bude, než to, abych se teď jako dobře najet. Tak jako si žiju tím přítomným okamžikem a s tím souvisí to, že když teď mám chuť na mekáč, tak si ho prostě chci dát a neřeším, co bude prostě za rok nebo za 10 let. A jestli to je správně nebo není, to můžeme jako spekulovat. Asi není, jo. Ale prostě to tak jako mám. Ale když někdo něco fakt chce, tak ano, potom je ochotný k tomu jako proto udělat mraky věcí a dosáhnout toho cíle. Ale nevidím v tom jakoby vysílání signálu do vesmíru, vidím v tom spíš dřinu, spíš to, že člověk, když něco hodně chce, tak je ochotný tomu hodně obětovat a hodně tomu obětuje, jako ty dva třeba běhání. Jo. Ale nevidím v tom jakoby to, že si o něco řekneš vesmíru a on ti to dá, nebo víš, jako... Ale za mě to všechno se všem souvisí, to že musíš něco obětovat, to samozřejmě tak je, že jo, ale podle mě je to kombinace faktorů, to běhání, jakože to není to jenom, jako, fakt není to jenom, běh není jenom běhání, to říkal už Emil Zátopek, že jo. Takže fakt je to víc věcí, no. Ale ten mekáč, jako za mě, jako, tak mekáč jednou za čas, jako, proč ne, no, tak, že jo, my za to taky občas dáme, že jo. Já ho nemám tak často, já ho třeba jednou týdně. Jo, tak to je. To je jak hrozný. Když to zapiješ litrem koli, tak je to v pohodě, to se stráví. Jo, tak jako jednou za čas, přesně, no, tak to tady říkáme furt, jakože jednou za čas, takhle. Že ale... nějaká ta balance, no, toho něčeho, no. Ale to, jako... budou mít běžci radost, že jsme... Dejte si mekáč po sezóně a... Ne, tak tohle, co tady řešíme, se jako krásně propisuje do toho běhu, protože jako
opravdu, mně se to stalo fakt několikrát, že já jsem jakoby vstoupil do života nějakého člověka, doslova za 5 minut 12. Fakt se mi to jako stalo už několikrát. Jo, že prostě už ty lidi byli zoufalí a už to a já jsem najednou tam přišel třeba a zrovna hledali trenéra třeba, nebo zrovna chtěli něco, nějaký nakopnutí a zrovna to tam přišlo jako. Je náhodička. No, jak myslíš, ale jako, nevím, no, prostě. Ono stačí hrozně málo, že jo, já prostě říkám furt, že život je o maličkostech, jak se z nich můžeš nadávat, tak i ty maličkosti ti ten život můžou prostě změnit, no. Nějaký signál jenom jako blbej, no, nebo ne, no, je to prostě fakt. Já myslím, že jako nad náma je ještě spousta jiných dimenzí a jako... Jarda z toho má radost. Ne, jako, hele, já fakt jako opravdu neberu nikomu na ten názor, jako, to každý ať to má. Já jenom jako otevírám ty brány vlastně, že jako i takhle to může být. Já jenom prostě jako říkám, co jsem tam zažil a jako hrozně se mi to jako líbilo a byl jsem opravdu šťastný v tom, co jsme tam jako dělali, že to bylo prostě jako hrozně fajn, hrozně milý a byl jsem fakt přitom jako nesmírně šťastný a hrozně mě to jako posunulo dál. A to je skvělý, ale myslím si, že aby si šel na takovýhle jako, nevím, jak to nazývají nějakou jako tu, tak tomu musíš jako být trochu oddaný nebo tomu trochu jako věřit. No, že když tam půjdeš jakoby z mý pozice, tak já tam no. jako nic nevěřujem. Asi koupíme Jardovi pod stromeček ten kurz, co? Ne, Jardo byl tam člověk, ale který fakt vybudoval dvě restaurace obrovský a skončil prostě v sanitce, protože prostě se zhroutil, bylo mu 26 let. A ten člověk vůbec, jako kdyby jsi ho viděl, ten vypadal prostě jako normální člověk, jako vůbec, jako nikdy neměl zkušenost s žádnýma těma jako praktikama, jako meditace nebo tohle z toho. A ten člověk se tam najednou úplně projevil a ukázal svůj charakter a prostě pak jako z něj přišel prostě jako nadšení, že najednou objevil zase něco novýho, jako. A ten člověk byl jako vyhořelej, že úplně jako fakt říkám, pracoval 14 hodin denně a skončil v sanitce, protože prostě měl kolaps, jo. A takovýhle lidi prostě tam objeví trošku nový smysl jako toho jejich života vlastně. Ale ono to taky je, ono se za něčím děle, jsi být nejlepší, ale já mám vlastně kamaráda, já to řeknu, jak se jmenuje, se mi odpustí, Tomáš Arsov, ten slavný jako kadeřník, tak ten měl úplně stejný problém, jako. On teda teďka začal běhat, že jo, běhá a on prostě taky říkal, že dělal x hodin denně, nikomu neuměl říct ne, furt někoho stříhal, nějaký celebrity i lidi a prostě se zhroutil z toho, normálně zhroutil, skončil v nemocnici, myslím snad i někde na bytě prostě upad a měl úplně prostě z toho deprese, jo. A přitom to bylo jen tím, že se jako každý chtěl zavděčit a prostě lidi ho měli jako ikonu nebo pořád, že ho mají. Ale on si nedal ten čas pro sebe, že jo? A teďka žije úplně zase jiný život, myslím si, že má naopak jako hrozně času pro sebe, ale furt dělá tu práci a baví ho to a už je tam nějaký ten určitý balans, no, ale podle mě spousta lidí, kteří jako v úvodkách jsou úspěšní, tak se jako musí jako takhle zhroutit, nebo jako, tak se můžou zhroutit jako z toho, že se furt jako za tím ženou a že prostě jako ta práce je pro ně nad jejich vlastní život, že jo? Což by prostě být nemělo, no. A já jsem to tak třeba nikdy neměl. Takže jako ono je to ono taky, jako ne každý se zhroutí, že jo. Jara to ať lečí mekáčem. Jara si dá mekáč. No, já když je mi smutno, tak si dám mekáč a jsem v pohodě. Happy wheel. Ne, hele, ať si každý jede nějakou svoji cestu. Já jsem zatím, jako mě to nějak jsem neměl důvod ani motivaci jako do tohohle nějak jako naskočit, ale třeba mě to jedno jaký potká, nebo třeba někde náhodou potkám toho Pavla a jenom se s ním do řeči a třeba mě přesvědčí. Ale já jsem vlastně to na začátku říkal, že já jsem jako těma life coachema, a to teď nemluvím o EZO, mluvím jenom čistě o tom, jakože, že máš někoho, kdo ke komu chodíš na nějaký jakoby terapie, že ti pomáhá prostě třeba nasměrovat ten tvůj život, ale nic, žádný jako EZO, tak já jsem takového jednoho člověka potkal a docela mě jako přesvědčil o tom, že to není jako úplně šarlatánství, jak jsem si třeba myslel, že to je fakt jako rozumný člověk, který tě dokáže jako hodně nasměrovat a věřím, že to může jakoby někomu pomoct. Ale zatím mě nikdy nenapadlo jakoby si říct, hele, pojď to zkusit, prostě jako třeba ti to taky v něčem pomůže, zatím mě to jako nenapadlo, no. Ale nikdy to neberu a jako přeju ti to, že ti to takhle pomáhá, to je skvělý.
zároveň si mě to i docela překvapuje, že zrovna jakoby ty jsi takový člověk, mi přijdeš takový fakt jako hodně jako pozitivní, že bys mi přijde, že jako vlastně to nepotřebuješ, nebo jako víš, že... Ale když to o tom posunu a ono třeba některý lidi vypadají na venek, že jsou strašně jako v pohodě, ale v reálu se taky potřebuji jako s někým popovídat, jo. A David je, ty se podívej na Davida, ty vole. Vždyť jako jo, tak vím to. Ale jako, Davida, jako říkám na rovinu, že prostě práce sám s sebou. No to jo, ale nikde prostě jako fakt ty musí být vnitřně spokojený, přesně jak jste to říkali, jo. Že spousta lidí na venek chodí, že je happy a pak jako to. Já jsem samozřejmě jako v balancu, taky mám nějaký, jak jsem říkal, ty sklepení tam jsou prostě, který se musí prostě opečovat a jako bez té péče sám o sebe, jako to jde fakt jako do kopru. A jako, ale to, co jsi říkal s tím kadeřníkem nebo něco, tak ve finále já jedu na tenkým ledu, jako prostě, protože já prostě jako musím odmítat ty lidi, i když mi to je proti srsti, jo, prostě ty lidi odmítat. Jako týdně mi chodí jeden, dva maily prostě o spolupráci, abych jako trénoval a já prostě na to nemám kapacitu, že jo. A prostě teď jako dojdeš do fáze, že si to jako nabereš a teď vlastně jako si na to sám. Teď jako podnikáš to, musíš se starat o administraci a to tam to všechno, je toho prostě to, takže jako... Ty už se odmítnou třeba 40 lidí, že jo, teďka. Cože? Ty už se odmítnou třeba 40 lidí, nebo víc, co, než potom se... A nevím, kolik jsem jich odmítl, ale už je jako odmítl prostě dost, nebo jsem jim řekl, že prostě v jiný období určitě, nebo jsem je nasměroval na ten kurz, nebo prostě jim můžu dát nějakou jinou, jako to, ale jako víš, že to prostě... a právě, byl bys že... proti sobě, no, kdyby se stal víc lidí, no. A jdeš vlastně jakoby tím, že teda musíš se starat o sebe a v tomhle mi to právě pomáhá, že jsem tam jako odložil vlastně na chviličku tu sociální bublinu a byl jsem jenom tady a teď. A to je prostě za mě to jako super. Občas jako jít do toho tady a teď a odložit to. Víte, kdy já jsem tady a teď? Když jim mekáč. Já jsem vrátil říct, když jim mekáč. To je fakt hustý, jako. Ty by si měl pak, jako to by tam měli, ty ještě chodíš na nějaké jedno místo, ne, bez tak, do toho, na ten mekáč. Jak na jedno místo? Do jedné pobočky. Ne, já tam nechodím skoro nikdy, já si to objednávám. No ty si to ještě objednáváš. No ne, protože u nás... Tady taky... Nick, nějaký Nick vtipnej, Happy Meal Jarda. Ne, tak na Nick mu chodí ty... Objedná. Ale hele, jako já si myslím, že třeba člověk to už se nechci do toho pouštět, už jako jedeme hodinu, jo, ale já si myslím, že člověk se klidně může i, jako jasně je spousta lidí, kteří jako vyhořejí z práce, ale pak jsou lidi, je spousta lidí, pro který naopak jako ta práce je ta meditace a ten přítomný okamžik, protože to jako zbožňujou. A ukázkový příklad je můj táta, prostě třeba on dělá filateli, známky a ten to prostě zbožňuje, ten jako se těší do práce celý život, 40 let už, se prostě těší každý den do práce a jezdí z práce prostě jako pozdě večer, protože to miluje. Tu práci, miluje to, dělá to rád a prostě je totálně uzavřený do sebe, když jako je v práci, když pracuje a prostě to miluje a nikdy nevyhořel a jako už asi nevyhoří, nebo už jako za chvíli má důchod, tak už asi nevyhoří a prostě celý život to miloval a já třeba mám svoji práci taky rád, takže já taky nemám pocit, že bych jako z práce měl vyhořet, že by mě to nějak jako obtěžovalo. Já naopak... Ta práce vás nabíjí tu energii, že jo? To vás baví ta práce a dává vám prostě tu energii. Ne, ale fakt, jako, tak to je asi, no. Tak tátu, jestli to baví, tak to je úplně nejhezčí život, ne? No je, když no je. Práce, která tě prostě baví a těšíš se tam, tak je to nejvíc, protože prostě v práci strávíš třetinu života. Já jsem třeba dělal brigády jako v továrně na sprchový kouty a prostě tam, jako víš to, ty lidi prostě jako podle mě většinu z nich to nebaví a oni tam prostě stráví 8 hodin denně, vstávají 6. A já jsem takhle 5 let chodil vždycky na 2 měsíce a prostě jsem si uvědomil v tu chvíli, tyjo, prostě musíš s tomu něco dělat, tam prostě běhej a pak prostě určitě dělej něco jiného, protože to je prostě fakt zničený život. A takhle žije spoustu lidí, jako neříkám, že je to jako špatný, ale když ta práce baví, je to základní kámen k tomu, aby si byl v životě šťastný, podle mě. Protože ty prostě přijdeš z práce a co oni jako dělají? Jdou si nakoupit do Kauflandu a svalí se k televizi. A takhle jedou furt dokola. O víkendu jedou někam na koupaliště. Neříkám, že je to špatný, jo, ale nemyslím si, že je to ten pravý život. Sám David to říkal, že to říká ten Pavel, prostě ta práce
život není jen práce, no, ale jelikož jako pro ně to znamená ta práce to, aby vůbec vlastně měli peníze, že jo, takže je to jako těžký, no. Tam Myslím, jako že táto tam dělá, tak vím, jak to jako je, no, takže. Je smutný, že ne každý má možnost to změnit. Dělat jakoby propojit to tak, aby nevnímal práci jako práci, ale jako byl, aby dělal něco, co fakt baví, protože jsou lidi, kteří fakt jakoby chodí na těch 8 nebo i díl, že jo, i na nějaký 12, třeba chodí prostě do práce a jakoby chodí tam otrávený a jenom si to tam jakoby nějak jako oddělají, ale vlastně tam nežijou v té práci a je to strašná škoda, že to prostě, ale tak ten svět je prostě nastavený, že chtě, aby každý dělal jako to, co ho baví. Ale nejhorší je, když tyhle ty lidi s prominutím dělají práci s lidma. To je úplně jako, ty lidi jsou otrávení, chovají se jak tak gastro, že jo, ukázka. Ne, fakt je to hrozný, jako, jestli jako to někdo dělá, se omlouvám, ale je to fakt jako blbý. Lepší jako, hele, i když vás to nebaví, tak já nevím, tak zkuste jako dělat masku nebo se najít jinou práci, jo, ale prostě já to jako vidím, jak ty lidi prostě reagují v některých těch pracích a hrozně to mrzí, no, že takhle vlastně jako žijou, no. Protože kdyby si otevřel život líp, tak by třeba ta republika fungovala jinak, jo. Ale zase teďka jsme řekli, že život je jenom zábava, jo? Že by tě mělo všechno bavit. Tak to zase úplně nefunguje. I v té práci je něco, co by tě úplně někdy nebaví, jo? Ale je to super, nebo jako super. O tom je ten život, že máš to nějakou překážku. No. Ale měl by z větší části bavit. Já myslím, že by měli lidi brát trošku víc život jako s nadhledem. No, no a to právě bylo to, co tam vždycky měli. Že my jsme tam přesně ten život s tím nadhledem neměli, my jsme tam prostě jako to, jako teď sám sebou a to bylo prostě hrozně hezký, jako. Tak jo, tak už to típnem, nebo ty lidi se zblázní. Já myslím, že spousta lidí bude čekat, kdy se konečně dostaneme k tomu běhání. Já vím, že to souvisí, jako jasně, ale tak jako vlastně. Ale tak za mě tohle je to možná ještě víc, než jako běhání, jako běhání je, jako já to třeba miluji běhání, jako můj život, jo, ale jak říká moje ségra, život není jenom běhání, jako a na 99% mě to nikdy neuživí, jo, ale prostě je to skvělý. Tak jo? Tak jo. Tak se mějte běžci a dělám to běhání. Plánovaný EZO speciál, já tady měl celou dobu otevřenou tabulku s tématama na mobilu a myslím, že minule jsme taky do něčeho zabrusili. Jo. A nedostali jsme se vůbec, že tady mám otázky už asi 3 týdny od lidí, ke kterým jsme se vůbec ještě nedostali, takže se omlouváme. Tam příště a my rovnou zůstaňte a rovnou se domluvíme teda na další termín. Dobře. Tak jo. Tak čau. Mějte se.